kako su nam kuće srušene, kako su vrata, prozori, paljevine, česme, sve digli i odneli. I vidi, kući mi zapalne, skinuli građu sa podruma, sa kuće, razbivali zidove, vrata uzeli, plus i zapalili mi gornju kuću. Kad sam došao, sve pod kuće mi skinuli sve. Kad sam to primetio, otišao sam u stanici milicije da jajem. Stanica milicije odmah izvestila SUP, SUP je došao i snimao na lice mjesto. I nikakve mere još dan i danas nije preduzeo. Ovog mjeseca, 11. kuću mi zapalili. Opet sam bio u stanici milicije, prijavio sam. Oni su prijavili SUP-u, SUP je došao opet isto na lice mjesto je snimao i nikakve mere još danas, do danas nisu preduzeli. Vidimo da nema ništa pomoć od vlasti. I više od danas, neka gori kuća, neka nosu, nikome neću da javljam. Titova ústava z roku 1974 znamenala pro Kosovo úplnou nadvládu albánské administrativy. Srbové, ale i další etnika žijící na Kosovu se začínají bouřit. Jejich vůdcové jsou zavíráni. Protestní pochody před parlament nepřinášejí žádné zlepšení. My od opštine do pokrajine na Kosovu nemamo nikaké pomoci. Radné grupy dolaze, samo se najedu, samo se kalajšu, samo se to, sve hrano. Da vi kažem pravo i zdravo, mi ne možemo više da izdržimo ovaj teror. Srbové spontánně organizují obranu, ale velká část jich odchází na klidný sever. Když chce Jugoslávie na jihu svého území zavést zákon a pořádek, naráží na organizovaný odpor, jako by právo a zákonnost bylo něco, co kosovské Albánce utlačuje. Rudé vlajky s pěticípou hvězdou, albánskou orlicí a symboly islámu. Směs komunistické agitace, náboženství a nacionalismu. O boji za občanská práva nemůže být ani řeči. Přesto kosovská policie ale zasahuje téměř výhradně proti Srbům. Z následujících událostí udělala protisrbská propaganda mimořádnou chvíli. Na Kosovo přijíždí nový šéf srbských komunistů Milošević. Srbové se zvedli k dalšímu protestu. Jeden z účastníků se prodere až k delegaci a podává novému tajemníkovi svědectví o tom, kdo dal policii příkaz k bití. Tady vás nikdo být nesmí. Tato slova budou později vydávána za projev velkosrbského šovinismu. Ústava z roku 1974 je zrušena a na Kosovu se obnovuje přímé působení srbských státních orgánů. Všechna dosavadní práva albánské menšiny zůstala zachována. Ale většina Albánců se na protest uzavírá do své komunity a vytváří paralelní struktury. Časté jsou demonstrace albánské mládeže. Hnutí separatistů je podporováno z komunistické Albánie a albánskou emigrací ve světě. Na počátku 90. let berou na sebe demonstrace kosovských Albánců vnější znaky demokratických revolucí v evropských komunistických zemích. Byla však cílem občanská práva nebo etnicky čistá republika Kosova. V té době vychází kniha Terorismem k nezávislosti. To už kosovskou scénu ovládla UČK, Kosovská osvobozenecká armáda. Za rok 1998 bylo zabito skoro 400 kosovských Albánců, kteří nesouhlasili s odtržením od Jugoslávie. Ve stejném roce 1998 vláda Spojených států označila UČK za teroristickou skupinu napojenou na organizovaný zločin.
Bojovníci UČK jsou vyzbrojováni a cvičeni v Albánii. Albánie tak porušuje chartu OSN a mezinárodní právo. Stává se agresorem. Na mnoha místech Kosova probíhají boje. Miloševič, teď už jako jugoslávský prezident, chce získat Albánce ekonomicky. Nevratnými úvěry, výhodnými půjčkami. Albánci nemusí platit daně, elektřinu.